o závislostech na nelegálních látkách, drogy. Která z těch hodnot si myslíte, že zmizí jako první? To znamená, že každý bude řadit podle sebe, jak to má, co je pro něj ta nejdůležitější hodnota. Cílem výjezdu týmu programu primární prevence je kromě jiného se tady vlastně vyzkoušet techniky, buď techniky, které už třeba nějakou dobu děláme, ale potřebujeme vyzkoušet, jestli jim všichni stejně rozumíme, jestli třeba některý z těch technik nejdou nějakým způsobem vylepšit. Hodně se zaměřujeme právě na reflexy těch technik, protože některý lektory třeba k tomu napadají další otázky, které tam úplně nemáme v té metodice ještě napsané. Zároveň třeba zkoušíme i techniky, které jsou úplně nové, které někdo vymyslel nebo se od někud přinesly, a my je tady vlastně, než začneme dělat s těma dětma, tak je zkoušíme sami na sobě. To je profí. Já počkám, jsem to měl. Škola je specifická svým zaměřením, protože nabízíme dva školní vzdělávací programy. Jeden z prvky Začít spolu a druhý Montessori. Oba dva programy jsou velmi kvalitní a pracujeme s žáky na principech demokracie. Vedeme žáky k dodržování pravidel, ke zdravému životnímu stylu a s tím souvisí naplňování preventivního programu školy. Od roku 2004 ukládá školský zákon školám zákonnou povinnost preventivní programy na svých školách realizovat. Dále to pak podrobněji upravuje vyhláška a také metodická doporučení ministerstva školství. Na školách je pak, zda se rozhodnou realizovat si program svými vlastními silami, nebo zda si pozvou externího realizátora, jakou může být například Proxima Sociale. Základem práce v oblasti prevence rizikového chování jsou bloky primární prevence. V souladu s naplňováním preventivního programu také učitelé získávají nové znalosti z tohoto oboru v rámci dalšího vzdělávání pedagogických pracovníků. Když objevíme signály nezdravého jednání v některé třídě, ve spolupráci s Proximou Sociale zajišťujeme v dané třídě selektivní prevenci. V první hodině je aktivita, která se jmenuje test šikany, a je to vlastně takový informační balíček a cílem je, aby žáci dokázali rozhodnout, které chování už spadá pod pojem šikana a které ještě ne. Ta šikana nemusí být jenom fyzická, protože často si to představují tak, že někdo někoho musí zbít, někdo někoho musí zmlátit, ale neuvědomují se už si to, že vlastně je ta psychická stránka nebo nějaká ta psychická forma tam hraje velkou roli. A dál jsme žákům nabídli možnosti pomoci. Prvně jsme s nimi rozebrali, co by mohli dělat ve třídě, na koho se třeba obrátit, jestli mají nějakého dospělého, kterému důvěřují. A následně jsme jim ukázali různé internetové stránky pomoci, Nenech to být, Linku bezpečí a Poradnu e-bezpečí. Takže vždycky je hrozně důležitý nejdřív spolu mluvit, komunikovat si přesně tyhle ty věci, ve kterých se necítíme dobře. Poslední stěžejní aktivitou bylo řazení na židlích, při které je důležité, aby si žáci nabízeli pomoc a vycházeli si vstříc s tou nabídkou pomoci. První kritérium, podle kterého se budete řadit, bude vaše výška. Ale nesmíte při tom mluvit. Musíme nejdřív najít toho, kdo je největší. To se
se vám nejvíc líbilo? První hodina, protože jsme se jakože seznamovali. Čtení těch papírků, těch otázek. Mě bavila ta hra s těma židlema. Mně se líbilo, jak jsme si tady povídali. Mně se moc líbí to, že jako třída se máte mezi sebou hrozně hezký vztahy, že tady nikdo na nikoho není ošklivej, nebo aspoň to, co jsme mohli zpozorovat my, že se k sobě chováte fajn. Zaujalo mě, že když někdo je v té šikaně, tak pro toho, kdo dělá tu šikanu, tak to může být sranda, jenomže pro toho, kdo je šikanovaný, tak to sranda není. Programu primární prevence je předcházet vzniku a rozvoji různých forem rizikového chování, konkrétně v případě tohoto programu u žáků základních a středních škol v Praze a Středočeském kraji. Bezpečné klima ve škole snižuje rozvoj rizikového chování, po případě včasné odhalení problémů a jejich řešení. Činnost s dětmi je interaktivní, pestrá a efektivní. Dobrý nápad, protože tady bylo ze začátku to, že vlastně celý...